vánoční, Krista Pána narození, na statečku rozmnožení, na poli a v sadě hojnosti, doma radosti a po smrti království nebeské. Byli bychom rádi, kdybyste se dneska do našeho koncertu všichni zapojili. My jsme vám připravili list koled a začneme tou první zpívala si do matičky. Podobně malé děti jako tehdy.
Přichází vám zaspívat dětičky, malučké nivničky. Nejmladší mají 4 roky a těm nejstarším je 7.
Rodina Benoit žije v Bayerne, což je vesnička, dá se říci, na konci světa. Nevede tam pořádná cesta, není tam elektřina, voda, jídlo. Podmínky pro život jsou tam pro nás opravdu nepředstavitelné. Bayerne podporuje olomoucká arcidiecézní charita dětí, které studují na farní škole San Marie Moretti. V místní škole, která byla zbudována za podpory arcidiecézní charity Olomouc, studuje 260 dětí, které studují díky programu adopce na dálku. Bez této podpory by místní děti neměly šanci na žádné vzdělání. Škola funguje výborně, ale stále chybí spousta věcí, které bychom mohli studentům více zpříjemnit výuku, tedy abychom mohli dát do školy hračky, didaktické pomůcky do tříd, stoly a židle do jídelny. Přichází zaspívat malá Niníčka, mládežníci z této skupiny se vyrovnají s dospíváním i v umělecké rovině. Jak dnes zjistíte, tak větší kluci se pěvecky spíše představí s Boršičany, jak s malou Niníčkou. Thank you.
by vám chtěli ukázat, že Jivnička a Boršičané není pět jednotlivých souborů, ale naopak rodina lidí, kteří se během celého roku často potkávají a navzájem spolupracují. Dnes už malá Jivnička podpořila maloučkou Jivničku v její poslední písničce. A nyní přichází ženy ze zborečku Jivničky, aby zaspívali s naší mládeží. Pred dvorem jablonečka, ovoce nemá.
Přebývejte s Kristem Pánem až na věky věku. Amen. Poslechněte si text dopisu od Virginie, který nám poslala. Milí, jsem moc ráda, že vám mohu napsat tento krátký dopis do České republiky. Abyste pochopili, kde žijí, napíšu vám, co je pro moji zemi Haiti typické. Nejčastěji jíme rýži. Jídlo nám připravuje teta. Pěstujeme i další plodiny, jako banány, zaboku, papáju, kokos a kukuřici. Naše národní haitské pokrmy jsou rýže a mletá kukuřice. Rýže mi chutná, ale mletá kukuřice ne. Při zvláštních příležitostech jíme salámy a bramborky. Chováme zde kozy, kůzlata, prasata a kuřata. Velmi si vážím vaši pomocí, modlí se za vás Boha. Virginia Benoit, 30.9.2014. Nivnička je plná mladých muzikantů. Někteří z nich se před Vánoci sešli a nacvičili tři písně. Držme jim pěsni. Nejprve z muzikašů zaspívá ženský zboreček Nivnička. Thank you.
malá divnička.
spojení. Tentokrát dospěláci z Nivničky a Vlšičané se dvěma slováckými koledami. Thank you.
budou učinkující jen přibývat. Užívejte si plnými doušky jednotlivých nezvyklých spojení. Byl tě Oh,
Thank you.